Co všechno v dnešním díle uvidíte. Jsi ještě někde? Jsi ještě naživu? A kurva! Já jsem tam, jak jsem se spawnul. A! Dobrá. Je, dobrá, já jsem KO. Já ne, nevyhodil, ale spadl jsem na dřevo. Ale málo jsem byl ve vodě už, no. Ne, tak tohle ne. Když mi jde. Jsi vyhrál, ne, hle. Můžeš být na dobrém třetím místě, tak se snaž, prosím. Snažím se. Ale jo, jsi třetí. Normálně. A jo, minimálně třetí, no. Tak na to, jak jsem říkal, že se mi tady na té mapě nikdy moc nedařilo. Tak čo tady, tady je Michal a Ráďa. No, můžeš. Ahoj, já vás zdravím. A vítáme vás tady ze serveru Mindplex a jsme tady na minihře, který se jmenuje Dragon, určitě to znáte, jste na ostrově a musíte přežít před draky, když vás zabijou. Tak a já si teda pouštím stopky, dneska máme pondělí, 12. prosince, 6:30 večer a chci se mojí fanouškům nějak představit. Jo, takže ahoj, já jsem Ráďa, já jsem takový ten začátečnický youtuber, na YouTube vyskakuji pod přezdívkou Ráďa, což je velice originální nápad, jako, já jsem o něj moc neříkal, jakože se tak budu jmenovat, já jsem začal nějak z fleku a my už začínáme, což je dobré, no. Mám Iron Sekirku, a vlastně vyskakuji pod přezdívkou Ráďa, no, a teď působím na videu Ugora, takže zdravím Ugorovi fanoušky. Jo, a jeho kanál bude tady v popisku videa, pošleš něho tak potom? Já pošlu, neboj. A jo, tam můžu dát. Jo. Takže nějaké sásky, kdo vyhraje. Neboj, já už jsem umřel, no, výborně. Už? Já jsem si nevšiml draka. Chvíli, já jsem taková lámka. Vidíte Ráďovy skilly? To je něco jak Batman, bo. A co takhle točíš? Jako já jsem teď jakože nějak začal natáčet ten Minecraft, což mi jakože problém nedělá. Dále teď mám rozdělanou sérii z Lego Batman, taková retro hra, která je jakože podle mě je i populární, takže myslím si, že to bude mít docela i úspěch. A začít hned ze začátku mít nějakých jakože těch 20 odběratelů, to byl můj cíl. A za mě to vypadá dobře, no. Jo? Kolik máš teda teďka faktuálně? Yeah. No, teď mám nějakých 20, 21, 22. Jo, tak to je pěkný. Tady začal natáčet, jsem nějak jako nějakou těch 30. No, a je prostě klasický začátek tohleto. Jo. Jo. Ale to máš takový plán do budoucna. Jo, tak do budoucna bych si chtěl zahrát nějakou příběhovku a využít ji nějak s vámi. S mýma fanouškama. Takže určitě nějaká příběhovka bude, přemýšlel jsem o nějakým starý hře, ne, že jsem moc stará, ale nějaký Half-Life 2, což by taky nemuselo být špatná série. Hlavně ne od mého. Tak já už jsem spadnul. Od mého komentáře. Výborně. Tak počkej, já budu game menu. Jsme na tom stále lobby, že jo? 10. Jo. A já se tak ještě chci dokoukat, jak tady to dopadne. Dobrá. Aha. A co ty, máš nějakou nově udělanou sérii, kterou budeš provozovat svým fanouškům? Já jich mám celkem dost. Tak. Jo. Ty jsi tam na desíce? Jo, já jsem zase na desíce. Jo. Jo, tady jsi. Tak, zase? Jo. Jo, jdeme. Tak pojď do té pětky. Dobré. Já jsem zase ten luk. Tak. Jo, ten luk ten vlastně, když střelíš do draka, tak bude mít, že se obrátí na druhou stranu. No, nebo že prostě, ne přímo na druhou stranu, ale že prostě poletí od tebe. Takže když vidíš, že na to míří, tak. Tak střelí tam. Ty jaká kostelní tohleto. Vypněte to. Fajné. No. Stále čekáme na hráče. No. Já jenom budu těžce doufat, že zase neumřu hned na začátku a všimnu si draka. Já jsem se udržel celkem dlouho, ale pak mě drak schodil.
Klasika. A někde po hodně pátý jsem byl, si myslím. Jo. Ale už to bude. 40 vteřin. Kde to je, tamhle? Vpravo, anebo tamhle. Strašně moc toho nehrám. Mně se tady mrtě líbí, jak tě tady odpočítává, jak se tady mění ty texty. Se jí mrtě líbí. Jo. To mají nějak napluginovaný, myslím. No. Tam za tebou je to taky. Tam je sluníčko. A můj taky vždycky mrtě baví tady tu vyhát po tomhle. Jo. To je hrozně dobrý nápad tady to. Ten, kdo to dělá, má u mě 10 korun, i když ho vůbec neznám. No, to si udělám potom. To je něco. Tak. No jo. Můžeme. Jsme tu. Tak jo, jdem na to. Je, to je zrovna tady to blbá mapa. No tak to bude jiný porod. Tak jdeme. Bacha, voda taky zabíjí, jo? Já vím. Ale můžeš se z ní nějak odpinknout nahoru, jakože to se krko. No, to se kyrko. No, když máš ruk jako já, tak seš celkem háj. Jo. Tak. Já koukám, hele, výborně. Ale já si myslím, že jakože trošku blbé, aby si hned střílel po nich, že to nemá teď zase nějakou takovou cenu, jakože. No, jako ona. Nevím, jak to říct, ona prostě, tady na týmu se mě nikdy moc nedařilo. Abych řekl pravdu. O, o. Lol, tak hejte, jsem to měl hodně těsný. Jo, věřím. Ale teď stále žijeme, je to dobré, je to dobré. Já taky. Ale se minou šípama. Fuck. Jsi ještě někde? Jsi ještě naživu? A kurva! Já jsem, jak jsem se spawnul. Dobrá. Je, dobrá, já jsem KO. Já ne, nevyhodil, ale spadl jsem na dřevo. Ale málo jsem byl ve vodě už, no. Ne, tak tohle ne. Když nejde. Jsi vyhrál, ne, hle. Můžeš být na dobrém třetím místě, tak se snaž, prosím. Snažím se. Ale jo, jsi třetí. Minimálně. A jo, minimálně dobře. Třetí, no. A. Tak na to, jak jsem říkal, že se mi tady na té mapě nikdy moc nedařilo. Kde jsou ty dva je to, tamhle? Je to životní úspěch. Hej, tady na té mapě asi fakt nejlepší, no. Já jsem se na něj netrefil. Ještě ode mě. To jsou ty draci furt u mě. No, jsem mrtvý. Jsem mrtvý. Ale seš třetí, je to úspěch. No. Tak co? Tak jo. Hej, já ty čekám dva stále na tebe. Ty dva jsou... Co? A ještě potom nechoď na to lobby, jo? Tak potom zůstaňme, od toho hnedka začne totiž další hra. Mhm. Tak teďka kdo dřív, no. No, tři, dva. Jsi tu taky? Rádio? No, jsem tu. Já myslím, já jsem neviděl, že mluvíš na mě, promiň. Pohodě. A teďka on... A tady na té mapě už jsme byli. Jak se jmenuje ta mapa? Já jsem se odpojil zbytečně. To je hnedka ta první, co jsme byli. Server 5, jo? Ne. Byl 3, ne. Aha, já už jsem totiž ve hře. Takže přemýšlím. Já jsem se nestihl ani vybrat ten luk, aby jsem měl, no. A! Fuck. Tak. Já tě nemůžu najít, jo. Já jsem totiž ve hře teďka, takže proto mě nemůžeš najít, ne? Proha. Tak to jsem neviděl. Že jakmile tam ta hra skončila, tak hnedka asi za 3 vteřin začíná další. Proto jsem říkal, že nechodíš jo, na lobby. Jo, vždycky... No, to bylo jakože trošku pozdě, já jsem si to neuvědomil. Jsem říkal, že na Minecraftu jsem nehrál, ani nepamatuju. Tak pohodě, tam asi někdo skočím. A tady to není moc výhodný. A, ne? Ne, já jsem dělal takovou blbost. No, tak jsem mrtvý. Tak já jdu na lobbyčko. Takže tam se pojď na tu desítku. Jo, já jsem už tady. Očekám předtím, před tou minihrou, kde to je tady. Já už běžím.
Wow. Tak pojď na tu pětku. Hned tu pětku? Mhm. Jo, hned tu pětku. Tak, teďka si jdu vybrat nejdřív tohleto. Hop. Hop. Tak. To bych ještě ty gemy musel mít, jo. Kolik máš? Jo, mám 625. No. Já chtěl to pyrotechnika. Jo, střelí ti emeraldy a to je dobrý. Ten pyrotechnik je dobrý, no. Kolik stojí? Pětku, no, mám 3,5. Že už jsem zapůlkal. Sice, že? Ani psát, jo. Wow, nahle jako kolik nám ještě zbývá, jo, ještě 12 sekund, takže to je OK. Jo, na 11 lidí, teďka to bude o to těžší. Kolik nás je? 11? Ty krás. No, hle, jako, už víme, kdo tady bude první od konce, jo. Zase dobré rádě. Třeba ne. Třeba se poštěstí, no. Tak. Tak jdeme. Přemýšlím. Já jdu hned úplně nahoru. No, já jdu hned úplně nahoru. Já jsem teďka někam... Ne, tady jsi ty. Přeběh. Kde seš? Ale přešel jsem přes most a jsem najednou z ostrovu. Jo, to balónu. Tamhle. Já jsem u balónu. Ty vole. Jo, tamhle. Ale drakuš se snaží. Já budu chodit s tebou, jo, protože ty máš ten look. ale ne, vždycky se trefím. Takže nějaký bys potřeboval aim support? Ty cross. Myslím, že ho ani nevšiml, ale je tady. Dobré, ale žiju ještě. Jsi spadl. A, ale ještě žiju. Spadl? Ne úplně, jenom částečně. Ty vole. Takovej kousíček, ne. Úplně kousíček, fakt malinkatý kousíček. To není možné, to fakt není možné. Je. Dobré, žiju. Já jsem si zbytečně vystřelil. Já zrežíruji tvoje hru, můžu? Klidně, jestli chceš. Oh. Hezky. Ne? Oh, žiju. Půlka žiju. Zásahy, krása. Musím pokusit dostat co nejvíc, co to jde. Kolik ještě zbývá lidí? Počítáš to prosím tě? Ne? Hele, jsme... No já jsem už tam jakože nejsem, mě to vždycky nějak odportne pryč. Aha. Já myslel, že ještě ale zpátuješ. No ono mě to vždycky nějak vyhodí automaticky, já nevím proč. Fakt. Hej, srdíčko. Pojď. Kámoš, to vyhraješ, máš u mě čokoládu. Nevím, mám 2,5. To zní jako fair nabídka, ne? No, a mám 2,5 střílička, že nevím, jestli to vyjde. Stačí, aby se na mě podíval, ten drák a jsem mrtvý. Se ti zalekne. No, to nevím. Nesmíš se toho bát, I believe you. Bez boje neodejdu. Kde je nějaký drak, aby ho mohl trefit? Tady. Jo. Ale říkám, musel bych umět mířit. Tady někomu selhala mířidla. Trošku. Dobré. Další. Krátě trošku se mi teda ty draci lagujou. Jo, mě se taky lagovala chvilku. Co nejvíš. Jsme zase už jenom 4 tady. Ano, líbí se mi, že jsme všichni u sebe. Oh, teď jsem malo udělal blbost. A dobré. Hele, jako já ti věřím. Ale jsem zase... Ty to fakt dáš. Už jsme zase jenom 3. Hele, můžeš být 3., já ti věřím. Pojď. No tak to už jsem 3., již tak minimálně. Druhý?
druhý, pojď. Já si musím dávat, já si na něj musím dávat pozor na ty draky. Hm. Potom tahle hra je. Fuck. Dobré. Ne, ne, ne. Jsem mrtvý. To háje, ale jsem druhý. Ale jsi druhý, je to úspěch. Ale zašla další hra. Jo. A já ti to jakože nevidím. No, protože ještě nejsem. Teď jsem. Tak já hru sám, no. OK. No, tak já seš tak pojď. What? No, tak já seš tak počkám. Dva. Ale zatím to je dobré, zatím vedu. Jo? Kolik vás tam je? Zatím jsem to nesklonil, je to úspěch. A, jump dolů. Ty krásu, já jsem takový laker. Co pak? Jsem spadl na tu, na kameň. Jo? Jo. Dobrý, tak jsem KO, no dobrý, výborně. Dobrý, tak to tě to možná připojí sem ke mně. Mohli to dobrý. Hele, jako moc tak nevidím. Jo, jo, vidím tě tady, takže to je OK. Dobré. Počkej, kde jsi? Aha, tady jsi. Dobré. Hned vedle tebe, kámo. 10 lidí, no. Já asi... Asi potom hned půjdu natočit nějaký druhý díl toho survivalu. Protože... Jo. Potřebuji nějaký předtočený videa, protože potom jsem na to strašně moc línej a budu vůbec Vánoce a takovýhle, takže potřebuji něco předtočit. Jasně. Tak ještě taky musím natočit vánoční speciál, tyjo. Natočím asi tady ten týden. Ten jsem měl taky nějak v plánu, ale já jsem měl v plánu i ten silvestrovský speciál, jako víš co. Takže bych začal streamovat a tam bych jako dělal nějaký hry, prostě nějaký giveaway a takovéhle. Jo. Snad to bude nějaké dobré. Mm-hmm. A my tu máme mapu, tyhle, co to je za mapu? Ta první a třetí, co jsme měli. To jsi vlastně na třetí nebo tak to je ta první. Jo. Op. Kam on už tady hned drak, hned ze začátku, to není možné. U tebe? No. Tady letí, letí. Vidím, vidím. A můžu ho nějak odrazit? Můžu ho nějak odrazit? To už se kirkou nebo? Leda, když by byl hodně blízko. Dole, co se nadá, jako víš co? Jasně. Skal pomoc. Asi nemám být tam, kde je hodně lidí, co? Pro mě se zkus vyhýbat emeraldům. To je hlavní. Jo. Ale já jsem na té lodi úplně sám. Já jsem tady na té věži zase. Já tady vždycky chodím na věž. A proto asi vždycky chcípnu. Teď tamhle spadnu emerald. A je. Oh! Dobré. Hej kámo, já jsem tady sám na té věži. Spadíš mi jde. Ty vole jo, kámo, to jak jsem se zachránil, to není možné, to není možné, hej cože, to není možné. A co se stalo? Já jsem na osamocené plácku, jsem na osamocené. Já jsem tady taky sám, nejsem sám úplně. No dobrý, jsem spadl, no. No tak to jo. Goro jede, vole, Goro jede, kámo, my si tady sám, a já ti udělám nějakou uměleckou fotku. Kde seš? Já jsem naproti tobě, ale já jsem umřel. Aha.
Jo, tak jo, tak já čekám na hru. No tak. To ještě jeden by to chtěl, aby umřel. A zase by se mohl být třetí. Dneska mi přijde, že mi tady ta hra dá, nechci to zakřiknout. Ne? No jsou, možná neměl toto draka střílet, on by ho schodil. Jo, jsem zase třetí. Ty jo, ty jsi fakt frajer, ty jo. Jak to dělám, hej, musím mě to naučit. Gorova škola učení Dragons. Naučit už je spíš o štěstí tady to. No tak už jsem byl třetí, už jsem byl druhý, ještě by, to, ještě by se mohl být první. Ale jsem měl postupku. Je, co to je? Tak. Běž pryč. Běž pryč. A záleží, kdo jsi přišel. Jsem mrtvý. Ale jsem třetí. Tak jo. Budu doufat v tom, že se připojíš sem, kde jsme. Třetí, no. Ještě furt ta hra začala? Ne, ještě ne. Dobrý, jak já tam asi budu. Já ti říkám, já teď budu první. Tak jo. Tak. Jsem jistý, kdy tady seš. A kde pak seš? Aha, to jsme asi každý v jiným. Nás tady je teďka 5. Jo, nás tady 9, tak mám dát lobby nebo jak? Ne, tak si to zahraj tu hru. Okej. Okay. Já jsem 9, takže mám šanci na výhru. 6 už nás tady je. Tak jo. Kámo, drak tady, drak na 12 hodinách. Jo. Emeraldy pryč, prosím. Dá se nějak dostat na tam, víš, jak jsme hráli tu mapu minule, že jo? No. Jak je tam potom ta láva, nebo co to je, nějaká vrtula, dá se tam dostat nějak? Asi, myslím, že ne. Nebo teda aspoň, nikdy jsem to neskoušel. Nechci totiž tam vždycky umřít. Já myslel, že to funguje tak, že se chytneš toho draka, on tě tam třeba vymrští. Máme nějaký drak. Tak mě už to začíná. Začalo. Jo. Já tady tu mapu jsem ještě neměl. Já, to tady mám mapa. Tak. Tady je schodiště. To využiju. Tak. Musím být co nejvíš. Kámo, já jsem skončil druhý. Jo. Blahopřeju. Ty, proč nemůžu být na barák, co jsem postavil teďka nedávno? Tady to. Sakra. Teď jak jsem dostal? Čím se fotí, vole, v Minecraftu? F2. Já skrýnu. Jo, F2, jsem zapomněl. Máš to? Já už jsem ukončil hru. A má, povedl se ten screen? Máš ho? Jo. Povedl se, výjimečně se povedl. Ha, spadníš mi jde. Re. Takže se mi ty literaci sekly. What? The hell? Jsi dole? Mapě. Tak se zkus, zkus připojit honem k nám. Nemůžu. Nám zbývá jeden takový... hráč, přes 5 hráčů. Mám takovou výhodnou pozici. Teď se mi to nechce ukončovat. Ou! Oh. Ou! Oh. Hm. Ne, ještě nejsem mrtvý. Ale jak dlouho natáčíme? Mně to připadá jako trošku díl než půl hodiny. No tak to je docela dobré. To není zase tak špatné. A potom půjdu ještě přetočit. Co? Půjdu přetočit ještě druhý díl. Oh. Já teďka dám ještě asi tak jednu hru a... společně a pak bych to asi ukončil, ne? Co ty na to? Dobrá, tak já jdu lobby. Já jdu lobby, rovnou. Okej. Okay. Čekáš tam to až tak? Já počkám, už nás zase moc nezbývá, takže už je nás zase někde jenom 5.
Nejo, tak když to chlubě 10, jo. Jsem mrtvý. Tak já jdu lobby. Tak. Zase desítka. A co? Jo. A co Goro, jak najme, jak pojmeme tu, tu sérii společnou, nebo aspoň jenom tak díl, já nevím. Ještě uvidím. Tak, nepak chceš, já jsem na té desítce. Aha, teď jsi. Tak. Jo. Teď je to asi jedno. Trojku? Nebo kam jsi šel? Já ještě nikam. Jo, kde seš? Tady stojím za tebou. Jo, tady se... Ještě jsem to pro teď zobrazil, promiň. V pohodě, tak asi tu jedničku, tam se teďka připojil. Jo, dobrá. Není problém. Tak, už si rovnou prokyt. Ten luk není špatný. Ty bereš jaký? Ten dvojkový mám. Jo, to věřím, jako, no to mají svý výhody, ale nevýhody. Třeba ta sekirka, jako nic s ním neuděláš, ale můžeš si třeba zachránit i život. To ano. Co? Jo, hezka. To ano, ale... Dobře. No, to to musíš u mě používat. Což třeba já nejsem. Že jo. Já to zase nikdy nenaučil. Tak. Ještě 50 vteřin a bude to. Začne to. Jako já doufám, že se to tvým fanouškům bude tohleto video líbit, jako víš co. Je to speciální video s Ráďou. to se nepoštěstí tak každému. Hashtag ego up. Hashtag já jsem fakt egoista, já to vím. První, já doufám, že ne poslední video. já v tom doufám také. A už to bude. Zase 10 lidí. Nejlepší je tady hrát po 10, to je vždycky plno. Dvě chvilky. Jo. Tady je tady fakt... To je dobrá mapa, to je dobrá. Já ti doporučuji tady na tu horu. Se přímo před tebou. Jo, to jsi za mnou. Tamhle nahoru? Tady co je? Tady ta. Ale to pokud tam nebude hodně lidí samozřejmě. A já si vylezu, no spíš aspoň se o to pokusím. Aha, to nejde zničit. Já myslím, že tady jdou ničit listy. Tak nic. Aha, tady jsi u střechy. Ty vole. Aha, drak. To nevyskočí. Koukám, koukám. Kde pak je? Jo, tu. Jestli jsem schoval, mě neví. Fakt, co to je? Já jsem mrtvý. Kámo, mě... Mě zasáhl. Já jsem mrtvý. Nebo ne? Já koukám. Hej, půlka srdíčka. Lo, to co jsem teďka povedlo. Ty jsi laker, kámo. Ty jsi prostě laker. Laker! To se stává jenom při videích se mnou, kámo. Tak to musíme točit. Já jsem můžu otevřít, jo. Fuck. Takže můžeme se o to pokusit. Au. Au. Zatím nikdo neumřel, to se mi nelíbí. Tak já nechci být ten první. Ty krásu, jsem se zlakol. Tak jo, jedna... Já nevím, jak je to možné, ale mě se v prvním dílu v survival povedlo nachytat rovnou ovečky a slepičky. No. mám zásoby... No a hodně dlouho, no. Nekonečný. Jo. Tak jsem mrtvý. Jseš mrtvý? Jo. Kámo, já ještě ne. Já jsem v top 5. What? Je to dobré? No, tak já se na tebe nepodívám. Jo, mě se taky právě to. Tak pojďte. Hele, 2, 5. Pět lidí, už jenom asi 4. Jo. 3. Můžu být zaručeně třeba třetí už. Už jste jenom 3?
Jo. Jo. Hej, kámo, já doufám, že to vyjde, jo. Já doufám, že to vyjde. Já ti potom pošlu screen, jo. OK. Jestli budu první. Taky tady to je pěkný třetí. Kámo, já zatím vedu, hele, dobrý, hele, dobrý. Kámo, oni už tam nemají nic a já taky skoro už nic. Ještě ty se teda měl svojí barák nad levou. Put 3? Kámo, pojď. Já vyhraju. Já vyhraju, já ti říkám, že vyhraju. Věř mi. Pojď, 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 pojď. Ty vole. Vyhrál jsi? Ne. Já jsem druhej. Ty vole, já jsem druhej. Do prdele. To je pěkný. A je to jenom z mojí blbosti, já jsem mluvil první. První jsem mluvil, kurva! já tím nějak jakože nežiju, já si to dělám jenom prdel, víš co? Však je v pohodě. Tak nějaké lobby, kde se sejdeme? 10 asi. OK, dobrá, desítka. Hashtag na Lionela Messiho. 10. Jo, dobrá. Takže někde u spawnu. No, pojď tak dolů. Já jsem tady pod tebou. Dole. Jo, výborně. Jsem tady. Tak, já to chceš ukončit. Můžeme tady. Tak jo. Takhle třeba, co to dáme vidět, ty krystaly pěkně. Výborně. Tak jo, děkuji, to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho odhodnotit. Rádi se vaše hodnocení přečteme. A Ráďův kanál teda opakuju, ještě jednou bude to v popisku videa, takže se určitě nezapomeňte podívat, případně ho i podpořit, pokud se vám jeho videa budou líbit a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Ahoj, zdravím, mějte se krásně. Čus. Čus.